ideální rodinné auto, to je Ford Galaxy. Obrovský interiér, vejdou se do něj 3 dětské sedačky vedle sebe. Pod kapotou má 2-litrový diesel a automatickou převodovku. Je původem z Česka, má servisní knížku a na to pouhých 85 000 km. I zadní sedačky jsou posuvné, s nastavitelným sklonem od Pirandello a kufr spolkne úplně všechno. Pro dokonalou pohodu je to automatická klimatizace, vyhřívané sedačky, keyless, tempomat a parkovací senzory.